Radio Spin 96 FM, hezký odpoledne, 15 hodin 5 minut, posloucháte Chill na Spinu s Romanem. Řekl jsem, sliboval jsem, že tady dneska se mnou odpoledne bude 7x3 interpret, který se civilním jménem jmenuje Štěpán Hebík a v současnosti patří do labelu, který se jmenuje Big Boss. Štěpáne, vítej u nás, neslyšíš se? Slyším se parádně, zdravím všechny posluchače Radia Spin. Tak jsem rád, že jsi tady po takové době. Mám tady pro tebe nachystaný na úvod takových jako 10 otázeček, které nebudou úplně standardní, ale pak už se dostaneme k běžnému povídání. Takže pojďme na to, Okay. Bojím se trošku, ale nemusíš. Pojďme do toho. Vypadáš čestně, já si myslím, že první otázka bude úplně v pohodě, jestli jsi někdy něco ukradl. Ale budeš si divit, ale jo, krát jsem ve školce docela pravidelně. Nechecej. Probíhalo to tak, že vždycky, když někdo přitáhl nějaký nový autíčko do školky, tak jsem mu řekl, hele, zaparkuj si to sem a pojď si, já ti něco ukážu. Autíčko zmizelo. OK. Jak zní Pythagorova věta? Tyjo, to je nějak A krát B. Není to tak. 7x3. Pojďme to tam prodat. 3 vyjmenovaný slova po B. Být babika. Bík. Třeba, OK. Za co jsi nejvíc utratil kdy peněz? Možná za dnešní nákup, který máš tady ve studiu a zabral celý studio. Ježíš. No. Za muziku asi. Uh-huh. OK. Co nejhnusnějšího jsi kdy jako snět? Nebo jsi byl donucený sníst? Já nevím, člověka jsem ještě nikdy nejet. Lákalo by tě sníst člověka? teď nevím. OK. Raději bys, aby ti hackeři vzali Instagram nebo Facebook? Asi je to jedno, ať si vyberou. OK. Nesplněný dětský sen? Ve vesmíru jsem ještě nebyl. Uh-huh. Tvoje nejhorší vlastnost? Všichni mi říkají, že jsem hodně takový jako pomalej. Ten projev, veď, není moc vyžný. Tvoje nejčastější rozchodová věta? Rozchodová. Čau. Takhle rychle končíš vztahy. OK. Jaká je tvoje nejčastější výmluva, když přijdeš někam pozdě? Asi mu řeknu, že už je snad na to snad zvyk. Je v něm pokažit pozdě. OK. Právě teďka jsi dostal 10 milionů a měl bys je do koruny utratit. Tak jak, za co by se utratil? 10 klipů bych udělal dobrých. OK, žádná charita, prostě žádný příbuzný nic. Jo, něco bych jim nechal. To víš, že jo. Štěpán Hebík, hostem Chillu na Spinu, pokračujeme dál, teď si dáme track Promiň. Tohle je Radio Spin 962 FM, Chill na Spinu s Romanem a taky se Štěpánem Hebíkem, interpretem, který spadá do labelu Big Boss a je tam poměrně jakoby novým přírůstkem. Teď už se nebudeme bavit jenom o kravinách, jako v předchozím vstupu, ale bude to víc o tobě. Tak za prvý, podle Pythagorovy věty není vidět, že máš rád matematiku, ale jmenuješ se 7x3. Proč 7x3? Ale je to asi nejčastější otázka, kterou dostávám. Je mi to jasný, ale neměl jsem tě tady ještě. Ale má to pro mě nějakou symboliku, která je to nějaký kód, který se mi zjevuje velice často. Uh-huh. Takže spíš kdy se ten název zjevil se našel mě, než já našel ten název. A prostě, nevím, myslím si, že v životě se nám zobrazují takový různý symboly, uh-huh, a znamení a tohle je pro mě nějaká jeden z těch symbolů právě. Uh-huh. V současnosti děláš R&Bčko, předtím si dělal, jsi se věnoval reggae a ještě jsi mi teďka říkal, že když jsi byl malej, tak jsi hrál na piano. Máš nějaký teda formální vzdělání, hudební myslím, a nebo vlastně jakoby to, co děláš třeba jakoby teď, vzniká úplně z jiných základů, než třeba z těch klavírních, který jsi měl, když jsi chodil třeba na to piano? Tak samozřejmě všechno vzniká z nějakého aktuálního nastavení, takže jsou tam určitě věci, které jsou ovlivněné nějakou mojí hudební minulostí. Mm-hmm. A navíc vlastně jsem z hudební rodiny, oba mý rodiče vystudovali konzervatoř. Mm-hmm. Vlastně se potkali i na konzervatoři v Plzni. Mm-hmm. Takže od malinka vlastně jsem, troufám tvrdit, že jsem poslouchal jako kvalitní hudbu. Co je kvalitní hudba? Tak ono samozřejmě ty kvalitní hudby po revoluci úplně, nebo před revolucí ta kvalitní hudba úplně nebyla dostupná, že jo. Protože no a co je pro tebe kvalitní hudba? Takže pro mě v tu dobu to byl třeba jako Michael Jackson, Stevie Wonder, Tina Turner,
James Brown. Což vlastně ale na druhou stranu, když si poslechneš, poslechnu tvoje tracky, tak vlastně jako ono to jakoby do toho soundu trošku vlastně směřuje. Jaká byla ta cesta k R&Bčku? Bylo to pro tebe jakoby, nevím, nějaký cíl, který jsi s jednou řekl, že tam jakoby budeš? Protože když jsi začínal u reggae, tak jak tak, jsi jakoby k tomu R&B dostal? Tak. Tak dostal jsem se k tomu, že prostě jsem vždycky ten styl měl hrozně rád a chtěl jsem tady v Čechách udělat něco R&Bčkovýho, protože tady v podstatě toho moc není v češtině, v tady tom stylu hudby. A pro mě vlastně reggae jako posluchačsky skoro je pořád jako číslo jedna. Mám k němu nejblíž. I můj vlastně táta měl reggae kapelu, takže já vlastně to hrnul už úplně od útlýho dětství. To znamená, funguje pořád nějaký jakoby tvůj bejvalej projekt a souběžně s tím 7x3, nebo? Už vlastně ta reggae kapela teď nefunguje nějaký čas. Řekni mi, kdo našel koho? Ty Big Boss nebo Big Boss tebe? Tak já měl jako myšlenku v hlavě, že jsem se dokázal představit sebe v tom labelu, takže bylo to takovým mým přáním a pak se dostala vlastně jedna nahrávka k Vladimírovi, kterýmu se to líbilo, takže jsme si pak dali schůzku a vlastně jsme to upekli. Trvalo to dlouho, než jste se dohodli? Ne. Trvalo to hned, protože já jsem ty věci měl jako docela předpřipraven, už jsem měl předpřipraven čtyři tracky, tři klipy, takže už jsem byl jako vlastně hotovej, takže i to si myslím, že nahrálo tomu, aby jsme to upekli. Teď nás čeká track, který se jmenuje Tigrovaný spray. Musím říct, že když jsem ho slyšel poprvé, tak mě fakt jako velmi bavil. Bavil mě tam i Jiří Korn. S Jiřím Kornem mám úplně debilní zážitek. Jo. Tuhle jsem byl v Louvru, stál jsem ve frontě, on stál jako za mnou, já jsem se jenom otočil, kde je kamarád, se kterým jsem tam byl. Najednou ho vidím za sebou, otočím se a podám mu ruku, říkám hezký narozeniny. Jak jsem zblblej z těch billboardů, který prostě jsou tady všude. Chci se zeptat, Jiří Korn je legenda. Jak jsi ho našel, nebo proč jsi ho oslovil? Jestli třeba z toho výsledku seš nadšenej, nebo nejsi? Ale já jsem z toho výsledku nadšenej, protože i tu jeho část, kterou jsem skládal, tak jsem mu skládal v podstatě na míru. Chtěl jsem, aby tam vynikl ten jeho jakoby styl, což se podařilo, si myslím. A k Jirkovi Kornovi jsem se dostal vlastně, nebo když jsem ten song skládal, tak samozřejmě je to takový 80-kový track. A trošku jsem ho vlastně tam slyšel, ten jeho hlas. Takže jsem si jakoby tak nějak naplánoval, že bychom ho mohli oslovit. A navíc ještě to podporovalo to, že lidi hrozně mě jakoby k němu přirovnávají. Což a on je takový svěžnější, ne? Já myslím, že ty mluvíš výrazně pomalejc než Jiří Korn. Jo? Mám ten pocit. Jo, okay. Budem taky zenovější, no možná trošku. Okay. Budeme výrazně. Budeme pokračovat za dva tracky. Teď si pustíme Tigrovaný spray. Posloucháte Radio Spin 962 FM. Ten člověk, který mluví tak strašně pomalu a zpívá rychle, se jmenuje 7x3. Radio Spin 962 FM, chill na spinu s Romanem a taky Štěpánem Hebíkem alias 7x3 interpretem, který tady mám dneska na rozhovoru. Tak, pojďme se na okamžik zastavit u toho, když vlastně tvoříš muziku. To znamená třeba, jaký je ten jako proces, jak vzniká muzika pod tvýma rukama, jaký máš ten den, mě vlastně baví vždycky, když tady mám jako interprety, tak říct, jaký je ten pracovní den. Ráno vstaneš a sedneš si, namažeš si jídlo a pak začneš tvořit, nebo jak to probíhá? To se sám sebe ptám taky často, jak to vlastně vzniká, ale každá věc vlastně vznikla, se dá říct, úplně jinak. Takže u některých věcí napřed mám zpěv a pak k tomu jako dodělám muziku. U některých věcí napřed mám text, anebo u některých věcí prostě mám napřed hudbu a pak tam vymýšlím. A když ti do toho vkročím, je pro tebe jednodušší začít hudbou a pak přidávat text nebo v obráceně? To je u každého asi jinak, ale myslím si, že čím dál víc si myslím, že jako ten hitový potenciál je v tom, že napřed uděláš ten zpěv, kolem toho uděláš tu muziku, co si myslím, že má jakoby takový hitový potenciál vždycky. Jak dlouho ti to trvá?
Ale hrozně dlouho, protože všechny věci si vlastně dělám sám, jako hudbu, tak text, tak tu, jakoby tu produkci. Takže mi to zabere poměrně dlouho, než ten song dokončím. A co to znamená dlouho? Je to týden? Je to měsíc? Třeba půl roku? Půl roku někdy až. Nekecej. Ale jako zase rozdělám víc věcí a jako vždycky se k tomu vrátím nějak a zase to posunu někam. Ale někdy se stane, že ten song třeba hotový za týden. No. Ale nikdy nevíš, jako kdy vlastně ta idea spadne. Kolik procent muziky, nebo jaký poměr ty muziky končí třeba v koši? Kolik procent končí v koši? Takových 30. A v jaký 20. fázi rozpracovanosti to opustíš? Asi většinou, když mám blbý text. Je někdo, komu to pouštíš, ty nový tracky? Řekneš, určitě. Ale pojď si to poslechnout. A... Mám pár lidí, kterým jejich názor mě jako vždycky zajímá a který mě jako drží nějakým způsobem při zemi a znají můj potenciál a dokážou říct, hele, umíš být jako lepší, nebo... Vyhoď to. Když ti někdo tady z těch jakoby strážných andělů řekne vyhoď to, vyhodíš to, nebo si řekneš trochu to ještě... Často mám svoji hlavu, ale jsou to názory, které beru v potaz. Když jsem tě slyšel poprvé, tak jsem měl pocit, že v tobě vlastně slyším takový jako monkey business. Je to nějaká, zdá se mi to, nebo... Ale je to klidně možný, já jsem monkey business vždycky měl rád a jako máme docela naposlouchaný a dokonce se s Matějem Rupertem znám osobně. Takže jsi říkal, hele, já tě tady budu koukat přes rameno a pak to naspívám taky. Ale to až jako později, co? To jsem se znamal asi před dvěma lety. My jsme spolu natáčeli klip k remixu písni Be a Man. A je to docela sranda, si to můžete najít na YouTube. Pup Animals Be a Man, Feed Monkey Business. A prostě mankáči jsou skvělí. Tak 21. ledna se vydal první desku pod názvem 7x3. Tak a teďka mi řekni, jo, čte se to jedna, nebo i, nebo aj, nebo jak se to čte? Já to čtu i, krátce i. Přesně, a trošku takhle to musí vystřelit, to je ono. Okay. Ale, stejný název alb. Ale proč se to takhle jmenuje? Můžeš to jako nazvat i jedna, protože to je moje první prostě věc, a můžeš to nazvat i aj, prostě jako... Protože jsi sobec. Protože jsem v tom já. OK, dobře. Budeme pokračovat za okamžik, řekneme si nějaký termíny, kdy bude release, kdy bude křest, kde to všechno bude probíhat a taky budeme mluvit třeba i o společní spolupráci 7x3 a PSH. Posloucháte Radio Spin? Jo, jo! Radio Spin 962 FM, tohle je Stormzy. Stormzy bude v Praze 4. března, bude na výstavišti v Holešovicích. Pokud nemáte lístky, udělejte to. Možná to bude brzo vyprodaný. Tak, pokračujeme dál v povídání 7x3 se mnou ve studiu. Bavíme se o nový desce, ta se jmenuje I. Musíte to takhle specificky vykřiknout do světa. I. Takhle, jo? Přesně. OK, ale můžete tomu klidně říkat jedna, anebo taky aj. Tak, 21. ledna ta deska vyšla. Release, jestli to tady mám správně poznamenaný, bude 20. února ve Fresh Labelu. A pak tady mám křest na apríla Kafé v lese. Je to tak? Přesně tak. A potom jsem viděl, že jsou nějaký Budějovice a další města. Jo? Přesně tak. Teď mi řekni, když se tvoří deska, tak v jakou fázi té desky, toho alba, přichází jakoby na řadu to, kdy si řekneš, v jakém pořadí ty tracky tam za sebou budou, jestli to vlastně vůbec řešíš, anebo prostě jenom jestli vezmeš a přetáhneš složku? Řeším to a tady v tom případě jsou ty singly tak nějak poskládan, tak jak jsem je vydával, vlastně protože to album obsahuje ty singly, který jsem vydal už vlastně před vydáním té desky. A samozřejmě ta deska by měla mít nějakou náladu celkově, takže to by mělo i korespondovat s tím pořadím těch tracků. Kdy začínáš řešit, jak ta deska bude vypadat jakoby fyzicky? To znamená třeba, jaký bude mít vizuál? Ta deska má moc hezký vizuál. Kdo to bude třeba fotit? Kolik verzí přebalu vidíš, než řekneš, tohle je super? Já většinou, jako, když je nějaký nápad, tak se snažím moc zrealizovat do konce a chci, aby jakoby to klaplo, takže tady v tom případě vlastně jsme rovnou šli za cílem udělat takovýhle vizuál. Má ho na svědomí Matěj Selucký z Český Budějovic a je to vlastně hodně na tom takový ruční práce, protože ta koláž je udělána jakoby z knížek. A jako za starých časů, kdy se dělávaly koláže. To je hezký. Takže to má takový look fyzický.
To je super. Na albu je kromě tigrovanýho spreje a promiň i track, který máš vlastně z PSH. Jmenuje se to Bohdalove, je to tak? Přesně. Tak, kdo přišel s tím nápadem, že ten track vznikne? Byl si to ty, nebo? Byl to Orion. Orion, nekecej. Orion, je to Orionův nápad vlastně, protože on přišel se Slokou. A řekl, já jsem teďka ve fáze, kdy chci zpívat, tak budu zpívat. A prostě Bohdalove je prostě skvělá hláška, která si myslím, že bude fungovat i později. Takový virální marketing. Přesně, lidi si budou na obuci říkat Bohdalove. Hele, 7x3, je to něco krátkodobýho, něco, co za rok zmizí, a nebo to bude projekt, se kterým se budeme potkávat roky a roky a roky a roky? Je to na roky. Na roky. Za to okay. Mi ty roky stály. Tak, teď si dáme teda tenhle ten track. Ty mezi tím posloucháte Radio Spin 962 FM, čel na Spinu s Romanem a taky interpretem 7x3. Naše povídání jde právě teďka do finiše, takže jsem zvědavý, jestli se podařilo Štěpánovi splnit úkol, který ode mě dostal, to znamená vybrat trojici tracků, kterou by měli posluchači slyšet a říct tomu nějaký alespoň jako opravdu svižnej, rychlej příběh. Tak jdeme na to. OK, takže první věc je The Weeknd, Blinding Lights. To je věc, která mi poslední dobu fakt baví. Pak tady na mě vykoukalo na té obrazovci Kali Buds Blind to You, takže tu tam dávám taky. A poslední věc jsem teď slyšel v kavárně a docela se mi líbila a je to Dennis Lloyd Good Back. To znamená, když jsi třeba v kavárně, i tohle to je zdroj, kde hledáš jakoby třeba novou hudbu. No tak občas prostě. Proč ne? Jasně. Šazamuješ? Jo. Šazamuješ, OK. Naučil jsem se to teda až v poslední době. Taky konzervat. To jsou ty Budějovice. Tak, 7x3 hostem čelu na Spinu. Děkuju, že jsi přišel. Taky děkuju za pozvání a zdravím všechny posluchače. Povídání bylo příjemné. Doufám, že se vidíme nejdřív 20. února ve Fresh Labels na releaseu Alba 1 i, anebo taky i. Díky za návštěvu, mě se moc hezky. Ahoj. Dostaneš úkol vybrat 3 tracky, který by měli podle tebe slyšet posluchači Rádia Spin. Okay? Dobře. Posloucháte Rádio Spin 962 FM, je 15:44 a hostem je stále interpret z labelu Big Boss 7x3.